řekne. Nebavu, aby nevyšli. Prostě tohle telegrátky dělá. A samozřejmě rozumíme si? Jo, už jo. Už si měl spolu zahrobí. Tak si do záhrobí zase zalez zpátky a moc. Jsem si myslel, že jsi trošku inteligentnější ty. Jsi pitová jak tágo. Dobrý den, tady Česká republika. Cože? Dobrý večer, tady Česká republika. No a co má být? Tak smíchu, co? Ty jsi si koupila podprůměrné koště. Blbá jako hezky. Ano? To taky není to dělat. Ano? Já jsem si myslel, že jsi teda trochu inteligentnější. S kým to mluvíš? Ale jako to tak jsem se pěkně zkazila. Kdo to kecá? Tak to už neď, nebo to vidíš, že tam za tebou vyjedu a udělám si tam pěkně čerbu teda. Už toho tak mám dát. Míšo, to ti není hamba tohle to dělat. Já jsem si myslela, že jsi teda trochu inteligentnější. Ale jak tě vidět, tak jsem se pěkně zvedla. Tak to laskavě už neď, nebo uvidíš, že tam za tebou dojedu a udělám ti tam pěkný cirkus teda. Už toho fakt mám dost. Je to ty, co má, to snad není to. Halo. A co máme? A co by mělo dát, tak co otravuješ? Tak smíchu, co? No, to tady není vůbec nic k smíchu, ty idioté. Blbá jako hezky. Nevím, kde je blbější. Prostá jedna kozo. No, halo? Dobrý den. Využívám lednička. Co? Využívám lednička. Počkej, jo? Ano? Kde je Castro? Kde je ten Castro? Ty ho máš určitě v kufru! Že ta aviatorovou dojedu a udělám tam parádnej cirkus! Halo? Halo? Neříkej jo, když víš, že jsem tady! Kde je ten Castro? A jaký Castro hledáš? Holka zlatá. No, jaký Castro hledáš? Povídej, já ti ho najdu, jenom mi řekni, jak mám hledat. Umělejma uchama! S jakýma? S velkýma nebo s malejma? S plastovejma uchama! Ale když se chytneš za hlavu, tak ty uši máš, tak nemusíš nic hledat. A ještě mi řekni, jak se jmenuješ. Kdo jsi? Lucka! Lucka jsi! Je, Lucko. A ty jsi nějaká hloupá, viď? Nebo co je s tebou? No tak povídej, ty už ani nemůžeš povídat. A co má být? No to já nevím, co má být, ty jsi sem zavolala a já chci vědět, proč jsi sem zavolala. Jak jsi ten Castro? No tak si ho dej na hlavu, hele, slyšíš. To je k smíchu, co? No já to vůbec nevidím, že by to bylo k smíchu, já to vidím docela, že to je blbý, co povídáš. Proč blbý?
Já prostě scháním ten kastrol. No tak ho hledej. Tak se podívej pod stůl, pod postel. Podívej se do trouby a třeba se najdeš. Já vole, není u vás v troubě. A vůbec s kým chceš mluvit, prosím tě, když dáš kastrol, tak s kým chceš mluvit? No s kým chceš si popovídat o kastrolu? A co je s tím kastrolem? Já ho potřebuji, nemám tě vařit večeři. Ježiš, to je mi tě strašně líto, tak jsem přijít a já ti něco uvařím. No, tak jsem přijít, hele, ty víš, kde bydlím. Kde bydlíš? No, ty koho voláš, tak víš, kde bydlím, hele, slyšíš. Nebo voláš někoho, koho vůbec neznáš a hledáš kastrol, to by se teda byla hodně pitomá. Jak to asi ví, kde bydlíš? No, kde já bydlím? To ten kastrol. No tak si pro ten kastrol přijď, já ti jeden počím, ale počím ti ho, hele, já ti ho nedám. Jeden kastrol ti můžu počít, já mám 3 kastroly, tak jeden ti můžu počít, hele. Ty nic netrafíš, víš. No tak jak je to s tím kastrolem, přijdeš si pro něj? Nebo si nepřijdeš? Míru, brzy kastrol potřebuju. No, tak si přijď pro ten kastrol. Tak jo, tak já si přijdu, tak čau. Tak čau.